Kluci a holky, dobrý den, zdravím dneska, hlásím návrat teda s stromovým, z toho lesa zpátky do civilizace, konec digitálního detoxu. Dneska jsem dával na Finakademii tady článek k tématu, jak získat pravidelný příjem vypisováním týdenních opcí, protože na to bylo hodně dotazů, takže mrkněte když tak na finakademie.cz, máte to tam psaný poměrně podrobně. A zase poprosím, kolegové, pokud se vidíme a slyšíme, tak mě tam napište do komentáře jedničku, jenom bych věděl, že mi tady běží opravdu zvuk a že mi tady běží i kamera. Jo, když mi napíšete, odkud jste, budu jedině rád, pochopitelně. Tak, já se teďko tady přepnu do komentářů. Jo, měli to být asi dobrý. Tak, pár věcí na začátek. Dneska jste dostali vlastně předposlední lekci, devátou lekci. Jirka je nejrychlejší, jako to by moc děkuju za ten feedback, ten mě udělal obrovskou radost, já tady o tom ještě promluvím dneska, moc děkuju. A kolegové, posílal jsem devátou lekci, to znamená, že ten náš 14-dní kurz je chvíli ke konci, ale pro ty z vás, kdo vytrvali a kdo mají zájem, tak bude start. Teď bych vám řekl něco k tématu tady toho vypisování těch týdenních opcí, pak se mrkneme i na trhy s těmi pokročilejšími. No a samozřejmě koukneme se i do platformy, protože je konec týdne a kdo třeba obchodujete MIM, MES se mnou už, tak víte, že to je ta chvíli, když budeme sledovat, jestli se nám něco přerolovalo nebo nepřerolovalo. Podíváme se na to, jo? Takže jdeme na to. První věc asi k tomu týdennímu vypisování opcí. Ten článek jsem popsal poměrně podrobně a zase dal jsem do něj i tyhle ty screeny, které znáte, protože vidíte na mém Facebooku. Kdo mě sledujete, pokud ne, si mě přijdete do sledování a vidíte tady v těch příspěvcích, že tady třeba už ty screeny dávám taky, jo? Čili můžete si samozřejmě dohledat, podívat se, kdy se co otvíralo a jak to šlo postupně. Já o tom ovšem budu mluvit samozřejmě podrobně v tom nedělním vysílání. Link máte tady v popisku, já vám ho tam samozřejmě ještě přihodím tady do komentáře, abyste o tom teda viděli. Já děkuju za lajky a my si to uvážím. Srdečně díky všem. A k tomu týdennímu vypisování opcí se teda můžete podívat na ty jednotlivé pozice. Jo? Zase chci upozornit na to, co jsme si říkali minule. Nezapomeňte, že to, co vám tady ukazuju, je všechno pro vzdělávací účely. Nikdo to prosím vás nekopírujte, že někteří jste mě taky psali, jak se do toho dá vstoupit a podobně. Já nedělám investiční doporučení, nedělám je nikdy, jak to tady píšu v tom článku. Jo? Nejsem žádný guru, nenosím kravatu. Nejsem žádný investiční poradce, nejsem ani broker. Vše, co ukazuje pro inspiraci, učím lidi používat vlastní hlavu. Jo? Takže neopisujte, učte se tomu, na to nic složitýho není, je to řemeslo. Ten princip toho pravidelného příjmu, kdo jste dávali teď pozor 14 dnů, tak víte, co je to výpis obce. Některým to dělá trošičku problém, tak jenom připomenu, že výpis obce není nic jiného, než že to obci prodám. Sice ji nemám, ale ji prodám. Tím, že ji vypíšu, se taky vytvořím. Jo? Prodávám ji vlastně. Jo? Romane, přes tebe jsme tady včera asi zrovna jeli tam a dneska zpátky. Super. Písek, dobrý. To znamená, že vlastně ve chvíli, kdy vypíšu, tak dostávám opční prémium. Přišly dotazy, jak kdo to opční prémium stanovuje, kdo vlastně platí. No, stanoví se nabídku a poptávku. Jestliže já vím, že za tu opci chci dostat třeba $50, no tak prostě zadám do platformy cenu $50 a vidím protistrana, že nabízí třeba $38, že by to za 38 chtěli koupit, no tak já buď níž, nebo si počkám, že to je jednoduchý. Všechno je nabídka poptávka, není tu žádný úřední stanovování ničeho, je to naprosto krásně čitelný, je to naprosto srozumitelný a nehledejte to nic složitýho. Asi jako se stanovuje cena akcí, nabídka, poptávka, jako se stanovuje cena ropy, nabídka, poptávka, tak úplně stejně se stanovuje cena opce při výpisu. Jestliže pro mě je výhodný to opci prodat, vypsat, třeba za $50, no tak to udělám a mám $50. To je prémium, který mi zaplatí ten, kdo tu opci koupil, ta protistrana, to je celý. A to prémium mi zůstane, co se děje, důležitý je, když jde ten trh s náma nebo jde proti nám, co potom dělat. Proto říkám, neopisujte, učte se to používat. Tady jsem ukázal už minulý mechanismus, jak vlastně vypadá takovýto vypisování, když člověk zapojí trošku bazální matematiku. Já o tom budu mluvit samozřejmě ještě v neděli na tom vysílání, říkám, jen tady máte. Je to důležitý, že vlastně to, co vám ukazují teď ty velké částky, kdy třeba tam jsem dával screen, že vlastně budeme zavírat do konce týdne ještě za 50 000 korun,
tak to je samozřejmě super věc, ale nezapomeňte, že to je prostě 16 let práce a 9 let budování velkého účtu. Jo? Ale začíná se taky z malého účtu a tady máte jednoduchou matematiku. Se podívejte, já tu hlavu šoupám stranou, abyste to tam viděli. Že vlastně, když si řekneme, že jdeme pro pouhých $50 týdně, což není složitýho, no tak vlastně na jednom kontraktu za 4 týdny uděláme $200. Jo? S jedním jediným kontraktem 4x postupně vypíšeme, to je 200. To je 4100 měsíčně, to je 48 000 za rok. To není, kdo ví kolik, no tak je to na nějakou částku dovolenou. S jedním kontraktem. A teď si vemte, že ty kontrakty máme 2, nebo že máme 3, nebo že jich máme 5. Protože ve chvíli, kdy jich máme 5, to je tady ta část, tak vidíte, že už se vlastně dostáváme při úplně stejným principu, nic neměníme, na 20 500 měsíčně. To už není špatný, to je 4 000 000 za rok, to už je, dejme tomu, vojitý auto. Proč ne? Je to při práci, je to z 5 s 15 minutama, je to zase rutinní věc. Jo? Kde je, prosím tě, Pavle, kde je město Sindelfingen? Das ist Deutsch od vás. Super. Jo, takže to je jaká jednoduchá matika, protože někteří jste jako psali, jste smutní, že třeba máte ten kapitál malý, ale já jsem ho taky, já jsem začínal minimální vzdě, to je fakt jenom o trpělivosti a o jednoduchý matematice. To se pro vás, kdo znáte třeba z jara, co jsem dělal strategii bohatství, to víte, že s 20 se dá dojít na veliký peníze, je to všechno o trpělivosti, nic víc, jo, ale je to nic složitýho. Takže v tomhle článku jsem říkal tady na finakademie.cz, to máte, tam jsem to rozepsal. A já to samozřejmě ještě budu velmi podrobně vysvětlovat v neděli. V neděli chci upozornit, že budu otevírat přístup do skupiny, což už někteří víte. Takže v neděli 13. teď si udělejte uzlík na kapesníku, poznámku nebo něco, prostě buďte u toho, protože budu tam vždycky, jak mě zvykem, tak dávám ten den, kdy otevírám takový top podmínky. Budete dostávat 4 strategie rovnou na vysílání, ty budu ukazovat všem, kdo mají zájem. Kdo se mu budete chtít jít dál, dostanete přístup k 12 strategiím od 10 kolegů. Jsou to strategie velmi dobrý a jde o to, že ve chvíli, kdy třeba je nízká volatilita, tak se vyplatí obchodovat jedna strategie. Ve chvíli, kdy je vysoká volatilita, tak naopak se obchoduje jiná strategie. Co je vůbec volatilita? No to si budeme právě ukazovat potom v tom rozšířeném kurzu. Já jsem 14-dní kurz pro všechny, kdo mají zájem, za prvý, aby se otestovali, jestli na to vůbec mají. To znamená, jestli to vůbec zvládnou, vůbec se do těch lekcí podívat, protože když na začátku lidi píšou, no tak bude všichni investovat, tak bude chodit do práce. Já říkám, no povíme si to na konci toho bezplatného kurzu. Uvidíme, jestli tam dojdeš a jestli teda zrovna ty budeš ten, kdo jako by to měl řešit. Takže OK. No a budeme pokračovat dál, protože to řemeslo. Fajn, tak to je super. Tak já děkuju, to si vážím. Jeho starší video. Moře a řasy, to přijde. Jo, to já budu ještě ukazovat samozřejmě. To se nebojte, to budu ukazovat ještě v průběhu příštího týdne. To je takový to, kdy se vypisuje, kdy se roluje a podobně. To už jsou ty pokročilejší věci. Budeme pokračovat, jo, příští týden. Já budu ještě samozřejmě další vysílání. Důležité je fakt ta neděle, tam je takový start pro ty, kdo to chtějí brát vážně. Ale já budu dělat potom další videa, abyste se mi v tom neutopili. Ale třeba některý už budu dělat jenom uzavřený pro ty lidi, pro kteří to má smysl a význam. Jo? Takže týdenní příjem se z toho vybudovat dá. Tady potom vidíte ty screeny, na kterých vidíte, jak jsme to postupně budovali. Jo? A teď tady v pátek. Tady na pátek máme připravený v podstatě, v pátek měl expirační $1,975, včera expirovali ty obcaty 488, čili na pátek máme připravený celkově za ten týden asi prakticky 50 000, jo? To je super. To si myslím, že je dobrý. Jo? Dá se tam dojít tohle jednoduchou matikou. Tak. Druhá věc, kolegové, všechno tohle to si samozřejmě můžete dohledat tady na tom mým Facebooku, jo, Martin Kopáček Obce. Děkuju všem, kdo mi to lajkujete, já si to samozřejmě velmi vážím, děkuju samozřejmě za ty komentáře, vážím si to taky. Děkuji za ty velmi pozitivní komentáře, které mě opravdu jako nadchly. Když mi tady psal, ty tím jsem se jako nedotkl, tady Jirka, jo, to Jirko, já jsem to včera už tady ukazoval, a ukazuju to znovu, tohle je prostě super, takhle to má vypadat. Tohle je výsledek, jak to tady píše, tady máš jednu student story od začátku letošního roku, účet právě přesáhl magickou hranici, otevírám pivo. Prováhavé kolegy, začal jsem s obce Basic koncem října 2019, plus minus měsíc, začí se držet pravidla MPS, někteří jste se ptali, co je to MPS, neposrat se. Jo, čili zbytečně netrojčit, zbytečně nestresovat, být v klidu, nepobíhat nikde, neskákat nikde do rybníka, nevěšet se, chce tu klid a
přesně vědět, co máte dělat. Jo? Jako děkuju, samozřejmě děkuju všem, moc jste mě potěšili, i kolegové tady těch předchozích, opravdu asi to odvážím. Jo, super. Tak, pojďme se teďko čučnou trošku na trh. Valmes, super, ahoj do Valmesu. Prostě čau. Jo, tak je to v Německu. Já jsem si říkal, že to zní Deutsch. ahoj všem chlapi, prima. Tak, pojďme se teďko kouknout tady na Ferenciahu, co nám tady přibylo. Tak, vidíme, že tady jsou optimistický. Trošku zvětším, jo. Rosteme, všechno je strašně nahoru, to znamená, že data, fundamenty dopadly dobře. Tady vidíte, jak je důležitý vnímat ty fundamenty, nejen graf, ale chápat i fundamenty jako takový. Protože teď tady byly povídání o nezaměstnanosti a byly data k inflaci a jak vidíte, tak protože tohle to byla veliká, byla to veliká vzpruha, všechno jde prostě vzhůru, všechno to obrovsky roste. Já tady na spáji. To zkusím se refreshit, to je to, co jsme si ukazovali v průběhu. Jo, tak jsme asi na all-time high, to jsme tady na 424 v tuhle chvíli. Dobrý. Takže vidíte, že to prostě fungují i fundamenty, pojďme se podívat platformy. Tohle to je pro vás, kdo pořád se ptáte, jaký program si máte stáhnout. Na neděli si fakt nestavíte žádný program, ale si udělíte jako program čas, abyste byli na tom vysílání, protože tohleto platformu to zatím ještě fakt nepotřebujete, tam ještě nejste. Kolegové píšu vždycky separátně, je to jako pořizovat si auto, když ještě nemáte tu autošku, co s ním budete dělat, do něj vlezete, budete tam mačkat pedály, šalpat do pedálu, mačkat šalpáku, točit volant, dělat brm. V horším případě se vám povede otočit klíčkem a napálíte to do zdi, takže to nedělejte, budeme všechno trénovat na dymu, jo, na dymu, takže klid. Nemáte co zatím stahovat, budeme si vysvětlovat principy. Tak, koukám, že mám tady bliká nahoře, tady nahoře nám bliká tradlo, to znamená, že se nám dělali úchody a vyda. Tak jo, tak tohle je příjemný, tohle to se mi vždycky líbí, já vám to teda asi nebudu schopen úplně zvětšit, abyste to vám viděli, ale vidíte, že tady máme teď teda 64,12 a to znamená, že se nám rolovalo, tady se nám rolovalo za $70, $80, $80, $97. To je MIMMS, tady jste se někteří, jak se k tomuhle dostat, k tomu se nedostane nikdo veřejně, tohle veřejně nedávám k dispozici, k tomu se dostanou pouze kolegové, kteří teď v neděli teda využijí tadyhle tu příležitost, kterou budu otevírat a je to, sám jsem dával link, je to tohleto, jo. Je to ziskový úchodování, ziskový trading, profesionální trading. Jak říkám, jdeme si pro ten první milion, teď jsme někdy u 750, pátek budeme, až tam připočtem těch dalších 50. No a budeme si ukazovat, se vypisuje pro ten pravidelný příjem. Takže já se ještě podívám na to, co se nám rolovalo. To máme tady na tom mikru, asi ten mikru patří tenhle, ten 62. Tak, jo, tady se nám přerolovalo. Jedna put opce, je to put opce 41,75 se nám přerolovala o týden, druhá se nám přerolovala taky o týden a tady se nám otevřela jedna put opce solo, nám hodně daleko od aktuální hodnoty. Tady jste se, co se stane, když by ten trh jako vítl do těch opcí, nic, protože by to chceme být přiřazeni, nebo tu opci vykoupíme se ztrátou, to se taky stane, no a nebo tu opci zvaně rolujeme. Já třeba to roluju pořád, protože mým cílem je tu vypsanou opci znova a znova podojit. To znamená, vypsal jsem už kdysi dávno 41,75, byl jsem přiřazen, proti ní jsem vypsal 41,75 kol, tu jsem roloval, pak mi bylo odebráno, pak teď šel asi trošku dolů, tak jsem se napsal 41,75 pod a takhle se to furt opakuje. Důležitý je, co nám tady blikalo, že to byly ty nový obchody. No, juchory jsou, a teď jsem si otevřel přehled accountu, to ne, tady tradlo to nás zajímá, jo. A tady vidíte ty nový juchory, čili tady, nechám to, aby jsme se na to přiblížit. No, takže tam vidíte, nevidíte, tady ty zelené částky, no, to je ono, to je to rolování, to je tohleto. To je jenom čero, tady, no, tady. To je jenom přerolování těch obcí, jako takových. Čili přibyly peníze na účtu, jo, to je celý. Je to rutinní věc, je to prostě na 5-15 minut denně. No. Na 5 minut, když tam nic není, na 15 minut, když tam člověk chce něco udělat, nastavit rolování nebo výpisy. To je celý. Podíváme se na poslední věc, což je implikovaná volatilita, ta je důležitá. Kolegové, hlavně prosím vás, fakt neblbněte, nikdo nic nikde nezkoušejte tlačit do trhu, když neznáte tyhle věci. Tohle je strašně důležitá věc. Implikovaná volatilita nám říká, jestli na trhu jsou tuční prémia nebo slabý prémia.
když jsou tuční prémie implikovaná volatilita je na moře, tak zpravidla pochoduje dolů a vůbec se hodně obchodují. Když je ta implikovaná volatilita nízká, tak tady jde nahoru a vůbec jsou levný. Jo? Čili já třeba nechci vypisovat situaci, kdy ta implikovaná volatilita je strašně nízko. Dneska bylo před fundamentama, před vyhlášením těch fundamentů. No a právě proto nám došlo k přerolování těch pozic, protože při vyhlášení fundamentu je volatilita, tam to lítá. No a v tu chvíli prostě se vyplní ty prémie a je to, že trh už jde nahoru, prima už vyděláváme, jo, už nám tady vlastně nabíhají tady tyhle ty části, tady zelený denní profity, to jsou zelený vlastně za dnešek, jo, jakoby, že došlo k té volatilitě k pohybu, k přerolování, no a už se ty odce rozpadají, to je tady to, takže žádný problém. Jo, takhle jednoduchý to je. No to je fakt strašně jednoduchý, na tom nic není. Když si stáhnete tuto platformu, tak já vám zatím k ničemu, kde nevíte, jak si vyvolat option chain, nevíte, jak si nastavit rolovací komba, nevíte, kde se hledá margin, nevíte, jak si nastavit implied volatility, co vůbec znamená, jak si tam hodit ten deltu, jo, třeba tady delta, jo, tak jak si tam tu deltu nastavit, k čemu vám ta delta přesně bude, jo. Můžete koukat samozřejmě do grafu, ale ten graf to je možná jsou další věci. Fajn, budeme si ukázat kolegové neděli, takže jsem vám chtěl ukázat i ten trading trošičku v praxi. On je takový nudnej. Můj trading je neuvěřitelně nudnej, protože co bych u toho seděl, no? Přeroloval se, tím to pro mě skončilo. Takže v neděli si budeme ukazovat ty postupy, budeme otevírat ten přístup, ještě jednou vám tam vidím ten link a za mě to bude dneska všechno. Připomínám, že článku tady na Fire Academy máte ten týdenní princip toho, co jsme si teď ukázali vlastně v rámci té platformy, jak to celý funguje. Nic na tom není. Je to řemeslo. Je to takový fakt primitivní, jednoduchý. Jo. Ale Pavle, tomuhle rozumím, tohle je dobrý, jo, že připadá řízení na to, že provozu. Hele, není. Je to šíleně primitivní. Ale je to fakt hrozně jednoduchý. Je to stejně, když přijde do školy, tak si taky říká, tyjo, ty to matematika, že jo, nějaký počítání, nějaký psaní, čtení, to jak se to dá vůbec zvládnout cizí řeči. Ale jako pochopíš, že to je vždycky jenom takový jako zbytečný respekt. Jo. Tady o nic nejde, tohle je strašně logický, strašně jednoduchý. A pozor, já jsem člověk, který měl na gymplu z matiky z milosti trojku, já jsem byl spíš na čtyřku, a logický uvažování nemám. Ale stačí na to, čemu se říká selský rozum, věř mi. Uvidíš to sám, to ono ti to jako docvakne, jo. Když si člověk osvojí pár základních jednoduchých věcí, tak takhle si to easy. Dobrý, když tak se na to prkněte, v neděli se uvidíme na vysílání. Děkuju vám samozřejmě za přízeň, vážím si všech lajků, no a ať se vám kolegové všem daří.